Před námi měl být asi pyšný vrch. Do ústí Malý Studený doliny. Díváme se na to z Velké Svišťovky. Dole je chata při Zeleném plesu. Celé je to údolí Zeleného plesa. A vzadu jsou Beranské Alpy, Tatry, Hamoranžárská vidla. Tady je pohled na Svišťové sedlo. Pohled k nám tam je zamlženo. A tam zase za náby by se vypínal Kežmarský štít, Lomnický štít, Pyšné sedlo a opět v Zelenovodském údolí a chata při Zeleném plesu. Nádhera.